Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. A dneska to bude poděkování za podporu u minulých videí. Já vám ukážu to, já jsem po vás chtěl 20 lajků a je tam 37. To nemožný. Já vám to jdu ukázat a zatím čas. Včera ještě tam bylo 19 lajků a teď je tam 37. Vy jste blázni. A 200 zhlédnutí jsem chtěl a tady 210. A u posledního videa za jeden den jste dali 49 zhlédnutí a 21 lajků. Vy jste úplně dobrý kanál. Pojďte na tomhle videu dát 25 lajků pro další videa. A jo, a tohle bude z dnešního videa všechno. To bylo video jenom pro děkování a doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr, už se blížíme k 250. A jo, takže čau.